Ahoj lidi, tady Tomáš. Ahoj, tady je Lukáš. Přesně co to. A my vás vítáme u... čtvrtýho. Tam ty byli všichni spolu. Jo, první, už je nahraný, druhý taky. Třetí ještě ne, a tohle je čtvrtý. Čtvrtýho dílu za... A jak jsme vám slíbili, tak v dnešním díle budeme tvořit, nastavíme někam blízko něho nějakou ženskou. Já tuhle rozhodně ne. A bude to vlkodlačka. Ať to je trošku zajímavé, ať trošku smícháme ty dodatky. Přesně. A bude to mít samozřejmě boobs. Ale ne tak velký, ono to potom hnusný. No ale prdel bych to chtěl. Fapu, taky fapu. Taky bych fapoval. Bude se jmenovat Angelina Jolie. Ne, Angelina. Angoliona? Ne, Angelina Wolf. Proč Wolf? Prostě Wolf, to je jedno. Wolf? Ne, počkej, Werewolf. Zase se to píše jinak, omlouvám se, ale zrovna teď to studovat nebudu. Bude to Nexica? Ne? Baculky máš rád? Hrozně. Bude dokonce namakaná víceká. Ne, je to ženská. Svaly vůbec. Tady to jsou ramena, ty klidně můžou být. Ne, ale to jsou svaly, že jo? Jsou ramena. Ne, to jsou svaly. Tohle jsou svaly a tam to je tvar svalu, že jo? Můžu jít velký svaly, ale nemusíme mít vypracovaný. Tak a bude... takhle. Takhle to tak akorát. OK. A v dnešním díle asi budeme dělat jenom tohle, takže... Zajímalo mě, jestli tam nejsou za nějaký simpointy zadarmo tam byly i. Vím, ale nevím kde. Tento účast je nyní používán pro všechny typy oblečení, klikněte pro... Jo, jasně. Vím, filtrovat obsah ne. Tak já bych dal třeba ukážku vypadat. To je právě škoda, že v modním salonu si je můžeš změnit. A mít potom speciální. Tak tam půjdem? No ale jakože nový vlasy tam jsou. Tohle mají i kluci, tenhle účest. Aha, to je možný. Tady to je docela pěkné. Počkej, to teď měla, ne? To je perverzní špana. Bak čarodějnice. To. Aha, to měla. Nahoru. Tohle ne? Jď nahoru. Proč? Nahoru. Tohle? Toto. Ženská, zmuž se. No to ne. Tohle. Tyhle jsou dobrý. Tady to vypadá. Tyhle jsou dobrý. Tady. Takhle tyhle a obočí dáme nějaký. Ježiš. To je jako ochlupení. Že jo? To chci vidět. Chci vidět jejich ochlupení. Ty vole. Cože? To je na vlkodlaky jenom. Čavadu. Ahoj. Jsem hrozně přitažlivá. Ahoj, mám jí to nechat? Ne tohle. Ahoj. Jsem příšerně přitažlivá. Ježiši. Susu. Ahoj, taky tě zdravím. Výška tváře. O takhle. Tak, oči. Ne, to je strašně debilní. Není. Bude jako čarodějka. A jo, to. Jo, tvar. Dej tu bradu nahoru. Takhle. No, takhle, dejme tomu. Oči. Ne. No to je. Teď to je baculka, ne? To je strašně hezký. Tady to je baculka. Ne. Tohle. Ne. Tady to. Tohle. Fakt? Ne, tohle. Tohle. Třeba půl hodiny se tohle. Oči, jí dáme první. Jo, ty jsou hezký už docela. Ona už je docela... Nos jí dáme základní, protože ty je hezky. No, tady už ujde. Dáme jí chlupy do nosu. Ústa. Ježišimarja. Jo, to není tak špatný. Už je docela hezká. Dáme z ní negžici. No. A ty oči, barvu očí dej normální. Modrou. To vypadá blbě. No, je to vlkodlačka, co bys chtěl. A asi nedáme tetování, ale dáme jí make-up, pořádně ji namalujeme. Dračici. To je strašně blbý make-up. Není to náhodou dobrý. Tenhle je dobrý. Oční linky, víte, já se v tom vyznám. Počkej, ale ty jsou hezký. To je dobrý. Já se v tom hrozně vyznám, víte, v tom make-upu a poznám, kdy je to hezký. No, hrozně. Teď vypadá hnusně. Teď prostě tě vypadá jako manekínka. Ale takhle je to dobrý. A dáme rtěnku, ukáž. Ty teď vypadá strašně. A teď už je to... I ty. Ne, tohle je dobrý. No, dejme tomu. Ej. Ne, nebude mít na hlavě nic. Ne, chci dát tygzík. Ne. Kurva. Ale tyhle, to je krása. Fuj. Tyhle. Ale hezká docela už. Tak jo. Dáme jí, kde je pod prda? Počkej, jsou tady nějaký nový komplety pro ženskou? Jakože každodenní. Jsou ne, protože u chlapa jsou nový. Kup teď, ne. Měly by být nový komplety v tom novém. Tady jsou. To je učitelka. No.
Ukaž, jak to vypadá. To není tak špatný, ne? Není, tady necháme asi. Já Ale to- tady má rukavice. To je na piču. Jo, já bych jí nechala to, co má. Ale není to učitelka? Jo, je to učitelka, ale to nevadí. Nevypadá špatně. To už mám vybraný, co jí dám. Tady? Ha. Takový to krátký, ne? No takový tamto. Tohle, ať je vidět. Hele, tohle je nový, s obludárkem. Tady to je prostě nejlepší. Jo, taková nejvíc odhalená. Takže Barry necháme nejspíš. A tahle bude mít zase pozitivní, jakože ty No, vlastnosti. aby se k tebe nehodil. No, to třeba nech. Protože ne... Já jí to pěkně tvaruje píču. Na moc sportovat, to bude učitelka, ne? V práci potom. Jo, mohla by být úča. Jí to nastavíme. Tohle jí dáme. Tohle máš na spaní, ty chuligánko. Ne, to má na běhání. Tak vím, ale tam to nevyletí. Tohle ne? To je dobrý. Hezký. To pánky. Nevím, jak budu teda běhat v těch. Dáme jí komplet. Ne, Ježišmarja. Hej, tohle. to ne, nebudu mi dát komplet, nebudu. Tohle není komplet, to je takový vyzývavý. tady to jsou takový vyzývavý. Nejsou, dej tohle. Ty normální, je to prdele. holka. Ty homosexuále. Je to holka. Ty nadržená chobotnice. Velok musí dělat, co volá. Co? Ale nic. Takže, jestli to bude učitelka, tak musí být charismatická, balí žáky. Jo, no. Dramatická. Ne, to ne. Vaše testy byly příšerné. Dětská učitelka. Můžu ti něco říct, žáku? Prdne mu do ksichtu. Ekologicky smýšlející. Ne, ne, ne. Je to učitelka. Žádný biosračky. Ale je fanoušek. Bude genius. Genius. Bude hodná učitelka. No. A ti všichni. A kecalka. Krása. Kde je učitelka? Nevím, to asi tady ne... Pardon, lidi, jako v minulém pártě jsme to museli stříhnout, ale pokračujeme, takže hledáme tu učitelku. Já jsem tady už to všechno projel nahoře. Jo? No, dole. A je tady učitelka? Ještě ne, neviděl jsem. Hrdina ještě stískal, že přišel stát alternat. Tace z krále mluví, Je to tady vůbec? Jo, to píše. Vlastnictví, víš co? Bude se to opět v penězích, jejich přání z učitelského platu to asi nedosáhne. Ale tak, hotdog může mít ráda, pop může mít ráda a žlutou ne, bude mít ráda červenou. Znamení bude to pana, ne na dlouho sice, ale bude pana. A teď nechám na Lukovi, ať vytvoří její druhý já. Ježiš, to je krása. Hned bych s ní skočil do postele. Tak ty základy bych jenom trošinku stloustnul. A toho vlkodláka. A udej svaly. Jako takhle. No jakože, no ať je to Takhle tlustá. Ne, to jsem přehnal, ale spíš tvář svalů, dej to tak na 3/4. Ne, tohle ne, to jde na max. A tohle dej na čtvrtku, tak na čtvrtku. Takhle. Na čtvrtku. Takhle ne? No tak takhle. Počkej, jo, dobrý. To si vyhrou nejvíc, protože já jí nechci, nebude mít chlupy, ne? Já nevím, ale to je vlkodlačka, Luko. Já to vím, ale tak je. No tak jo. Ale ne moc. Tak bude mít oblečení věci na sobě, Luko. Na záda jí to fakt nedávej. No tohle. Ježdí, to stačí tohle ochlupení. Jo, ty vlasy. Ježiš, to je tragický. A ty zuby, škoda, že nemůžeš změnit zuby. Můžu. Nech stejný, vpravo. Jo, můžeš si změnit nos. Já vím. To proč děláš obočí? Jo, dobrý. Takhle, no. Vzhled. A začneme hlava. To jsme mě jí dali tady to, ne? Jo. To vypadá tak laskavě. Já nechci, aby vybrala zlě jako vlkodlačka. Jo, a vypadá hned v pohodě. No, už vypadá líp, no. Tak já nechci, aby byla jako nějak zlá, že jo? Bude to vlkodlačka, bude mít pudy vlkodlačí. A bacha, počkej, co děláš? A ne normální černovla... Jaká má vlastně hnědý, ne? Hnědý. Cože? Ale to není hnědá. Tady nenastavila hnědá, aha, to je obočí. Tu vlevo. Teda vpravo, pojď tím. To vlevo. Fakt úplně blbej. To? Tu vlevo.
Tady to je leva, Tady na tohle naklikneš a já řeknu vlevo. No to tady. No tohle. No, byl jsi u ksichtu. Já vím, ale já musím se tady to obočí. Ježišmarja. Pusuj. Pustí můžu nechat, ne? Já bych dal tu základní vlevo, úplně vpravo. Tohle. No, to by asi bylo, to je asi jako, no, tak jí přeměnit zpátky na člověka. Snad se vám to líbí, jako já jsem se snažil, aby byla normální. Okaž, dej, ať se přemění do člověka. A není mezi nimi na co rozdíl. Jo, tohle je hezká, takže jdeme? Jo, tak jo. A tohle by byl asi konec dnešního partu, ne? Chceš jim to udělat takhle zle? Pam. Tak v dnešním díle, že jo, bude, a už máme hrozně moc, ten předchozí díl byl hrozně dlouhý, 24 minut. To je nezvyklý. A nebo tuhle můžeme nastěhovat k tomu našemu. Můžem? Můžem. Ne, já bych neřekl. Tak jo, můžem. Jo, nastěhujeme, takže v dnešním budou jenom spolubydlící, tak je přijmout. To vám to nevadí. Jestli jo, tak nevím. Tak napište do komentů, jako jestli je máme rozdělit, tak je rozdělíme. My budeme jenom pracovat na jejich vztahu potom. Kde bydlí náš? Já nevím, ale doprava. Počkej, kde bydlí náš? Doprava. Bydlí tamhle někde. Počkej, tady on bydlí. No jasně. Tak umístit kopy. Sem. Sloučit. Sloučíme ty 2 hrdličky. A jenom já nevím, jak jim nastavit teď vztah. Návrat do hry. Ano, uložíme, nebo jen pokračovat. Zatím, takže my se s vámi tady Ne, počkej, pauza. Ježišmarja, pardon, pauza. A Angelina je tady. A chvíli se za mě zahrám, ne? Teď se postaráme o Angelinu, jenom klikneme na něj, kde je náš dům. Tady, jdeme patro výš. Asi smažím šatník, ten nepotřebujeme, jenom počkat, uděláme. Až se vrátí domů, tak ať použije sprchu. Ať použije a dej si rychle jídlo, lupínky. A Angelina ať umije sprchu. A ať jí uklidí a potom si bude hledat práci, ne? No já nebo by mohla lovit. Zatím ne, zatím bude si jenom hledat práci, zatím si jenom najde práci. Takže ta učitelka? Počkej, tady na radnici. Ne, to není na radnici. Tady byla studentská čepka, tady. Začít kariéru učitelky. Jo? Tak, a jenom kliknu na něj a že jo, dáme na jejich dům. Shift enter je, prosím tě to. Jo, a já mu dám. Ne, nebo bych mohl domů a tady postavit zeď a udělat jen dole, já jenom dám smažit šatník, který... Ne, šatník kde máš? No a tady je šatník. Spíš a tady je ještě jeden. Tady smažu. A dáme jim pěstole. Tudle. 560 a 560. Jo, mají na to. Ono s ní přišlo i peníze, že jo? Jo, mimochodem nedělali jsme to kvůli penězům, já jsem ani nevěděl, že k tomu přijdu. Ne, doprava víc. Takhle. Je to víc doprava, ty postavy. No takhle. Ale aby prošli do kuchyně. Projdou. Takhle. No. Počkej. To projdou. Takhle. No, ne. Jo? Tak jo. A jdem do hry. Jo, a jenom nastavíme jeho a potom půjde spát. Ne, mám už 18 000 tomu. Já vím, já to, když tak potom jdu na chrutu. A potom... Ne, to přišlo s ní, takže ne. A potom dáš si rychlé jídlo, nebo víte co, oni se posreme až v příštím díle, tak to by byl asi konec dnešního partu. Dneska jsme udělali, protože jsme jí můj potenciální partnerku. Jsme vůbec přijmení Werwolf? Nastávající paní Jebalová. Paní Jebalová. A počkej. A potom až bude spát. Paní Jebalová. Ten připomíná Fotrilotr. Paní Jebalová. Tohle ten díler Jebal. A já si ho vezmu a budu znamenat paní Jebalová, i když je to divný, budu se. Počkej, takže ona počkej, až si, já nevím, ona, že v kolik on stává? V 8. A ona musí taky vstávat v 8. Takže potom si dá rychlé jídlo, lupínky, použije a dá si sprchu a to bude již postel. Spát a spát. Nastav vlastníka postele. Ještě to je jedno. Do 8 a ona spí do kolika? Do 6, aha. A my nějak vylepšíme ten vztah, ne? Aspoň trošku. No právě, jako o víkendu v dalším díle. Já myslím, že za kamerou. Ne? Takže tohle by byl konec dnešního partu. Ahoj. Ahoj.